Eliška Vyhnánková, jak jsem už zmínila, tak říká, že se musí hodně přemýšlet. Další speaker to s přemýšlením nemyslí až tak vážně, ale nechci ho moc podceňovat, myslí tím totiž uživatele, protože propaguje myšlenku, nenuťte uživatele přemýšlet. Personalizace je podle něj zbraň, která se může otočit proti vám, a aby se tomu tak nestalo, tak vám teď dá odborné rady. Přichází Jan Kvasnička. Tak, dobrý den, já vás tady ještě jednou vítám, slyšíme se, super. Připravil jsem si pro vás prezentaci na téma personalizace, protože mi přijde, že u nás stále ještě se s personalizací nepracuje tak, jaké jsou její možnosti. Připravil jsem si pro vás více jak 19 typů, jak to může vypadat, tak já se do toho rovnou pustím. Tak, kdo mi řekne, co je to personalizace? Ví někdo ve zkratce? Tak, tam se hlásí... Perfektní, Michal Kubíček. Myslím, že to je možná někde definice, nevím, jestli jsi to teď načetl, ale velice dobře. Je to v podstatě přizpůsobení toho obsahu, toho e-shopu, tomu zákazníkovi, který zrovna k vám přišel. Jak to může vypadat reálně v praxi? Když vy přijdete do své oblíbené kavárny a vlastně ta slečna už ví, jakou kávu máte rádi a automaticky vám ji podává ještě s úsměvem, tak je to něco, za co vy jste sami rádi a uvítáte to a je to něco, na celý den třeba budete myslet jako v tom pozitivním světle. Tak stejně může fungovat, nebo by měla fungovat personalizace. Bohužel to tak někdy není. Kdo tady již pracuje s personalizací na svém shopu? Zvedněte mi prosím ruku. A pořádně, ať to jde vidět. Jeden. Dva, dobře. Já myslím, že vás to bude víc, protože někdo si neuvědomuje vůbec, co ta personalizace je, nebo jaké jsou její možnosti, takže si to všechno rozeberem. Jaké jsou výhody personalizace? Především v tom, že dokážeme určit, co pro toho daného zákazníka, který teď k nám přišel, je relevantní, vlastně co ho může zajímat na tom webu. Díky tomu on ten web nebo ten shop může mít daleko víc rád. Stejně tak vlastně můžeme pracovat s tím, co on bude potřebovat, takže s nějakou predikcí té budoucnosti nebo toho času. Perfektní je, že můžeme reálně všechno vyhodnotit, protože máme data. A vlastně ta stránka nebo ty stránky, které využívají personalizaci, mají daleko vyšší konverze. Bohužel to neplatí vždy, což si dále ukážeme. Jaké jsou nevýhody personalizace? Jedna z největších nevýhod je, že pokud se fakt špatně nastaví, tak vám celý shop může jít někam. Pokud je to vlastně celé úplně špatně, tak si můžete odradit toho zákazníka a už k vám vůbec nemusí přijít, protože u vás bude nacházet pouze ty nerelevantní produkty, o které on nemá zájem a k těm svým relevantním se bude muset dostávat poměrně dlouhou cestou. Často se díky personalizaci připlacává e-shop, je tam daleko víc pop-up oken nebo informací, které zahltí toho návštěvníka, zase ztrácí vlastně tu přehlednost, takže je velice důležité, jak se s tou personalizací pracuje a co všechno by tam vůbec mělo být. Ukážeme si potom dále ty příklady. Celkově personalizace, implementace a vůbec vymýšlení té segmentace nebo toho, jak má fungovat, je strašně složité. Proto je dobré začínat aspoň s nějakýma dílčíma částma a vyzkoušet si na tom, jak fungují, nebo s nějakým personalizačním systémem. U nás vlastně v České republice máme Perzu a velice šikovní jsou v Edneteře, kteří mají Sojku. Tak, co všechno o tom návštěvníkovi my vůbec na tom webu můžeme vědět? Když on k nám přijde, tak my můžeme sledovat historii jeho návštěv a na základě toho další činnosti, historie objednávek, máme nějaké informace, které nám poskytuje vlastně browser, máme potom nějakou jeho aktivitu, co na tom webu provedl, jestli něco vlastně komentoval a tak dál. Takže máme v podstatě hromadu informací, které my můžeme využít k tomu, aby jsme mu nabídli potom další nějaký relevantní produkt nebo vlastně tu službu, kterou on v tu danou chvíli potřebuje. Jako jeden z prvních, kdo začal s personalizací nejvíce pracovat a dotáhl ji poměrně hodně daleko, tak byl Amazon, který vlastně i dnes je jeden z nejlepších na tu personalizaci. Proč? Protože měl obrovskou nabídku knížek a zabýval se tou myšlenkou, jak to vlastně těm návštěvníkům svým nějakým způsobem přizpůsobovat, aby se jim zobrazovaly ty knihy, o které opravdu budou mít zájem. A nejenom vlastně nějaký jako výčet, nějaký random knížek, které vůbec nemusí je zajímat nebo nakoupit. Takže určitě z toho tam vlastně vzniká spousta těch myšlenek toho, jak ta personalizace může vypadat. Jak si ukážeme v příkladech, je to mocná zbraň, která se může velice jednoduše obrátit proti vám. Proto je nutné pracovat s číslama, vyhodnocovat ji, bavit se už s někým, kdo vlastně má tu zkušenost, nebo si aspoň vypracovat dlouhodobý plán, jak jednotlivé ty části budete testovat a zkoušet a jak se to bude vyhodnocovat. Co je pro mě nejdůležitější praktické ukázky?
Většinu ukázek, co tady vlastně uvidíte, tak byly vytvořeny čistě jenom pro tady tu prezentaci, aby působily jako inspirace pro vás. Ať můžete vidět, jak ta personalizace funguje, co všechno tam můžeme dělat a vlastně jak to můžete používat. Tak. Nejčastější myšlenka, vlastně, co je okolo personalizace, nebo když se někoho zeptám, co je to personalizace, tak mi odpovídá, že je to výpis produktů v kategorii, že je to jejich řazení. A to je podle něho všechno. S takovým názorem jsem se setkal už několikrát, že ti lidi si myslí, že pouze vlastně to personalizované jsou ty výpisy těch produktů v kategoriích. Vůbec to není pravda, můžete vlastně s tou personalizací pracovat napříč celým tím shopem. Tak, naposledy procházené produkty, je to jedna z, vlastně, z nejčastějších a nejvyužívanějších možností personalizace. Například velice pěkně to má Parfums. Když přijdete zpátky na hlavní stránku, tak vidíte ty produkty, které jste si procházeli naposled. Je to velice dobrá personalizace, protože tomu návštěvníkovi můžete zobrazit to, co už ho někdy nejspíš v minulosti zaujalo, ale vlastně můžete mu vracet zpátky do toho nákupu. V tomto místě je velice důležité správně párovat to, co tady má být za produkty, nebo ne. Parfums má velkou chybu v tom, že když já provedu objednávku na jejich e-shopu a vrátím se za další den, tak tam vidím i ty produkty, které jsem si aktuálně zakoupil. O ty jako nejspíš teď v té aktuální situaci nebudu mít zájem a bude třeba potřebovat až za měsíc nebo vlastně za tu dobu, kdy mi dojdou. Parfum si podle mě dokáže velice dobře spočítat, za jak dlouho si průměrný chlap třeba spotřebuje jeden ten parfém té dané velikosti a teprve tehdy mi třeba může začít zobrazovat znovu tady ten parfém, který jsem si již zakoupil. Může to být zrovna ten, se který jsem byl spokojený, opět teda větší pravděpodobnost toho, že si ho nakoupím znovu. Takže třeba hned po tom nákupu by se zde neměl vyskytovat, ale měl by se zde vyskytovat až s nějakým časovým odstupem. Jak už tady Jana velice pěkně ukázala, tak personalizaci v rámci webu můžeme využít i přes remarketing. Takže protože remarketing nám zobrazuje poslední relevantní produkty, které jsem si procházel, a když já přijdu zpátky na ten e-shop, tak uvidím právě tady tyto produkty a může být právě velice pravděpodobné, že jeden z těch produktů, které jsem viděl v tom remarketingu, mě zaujal a já se jim k ním hned můžu dostat. Co tady ta ukázka? Zjistíme, že jste návštěvník několikrát prohlížel jednu a tu stejnou lampu, ale stále si ji nekoupil. Když se dostane do výpisu produktů, kde budou lampy, tak já mu můžu zobrazit tu speciální informaci o tom, viděl už si někdy tady tu lampu rozsvícenou a zobrazím mu velký prostor, který zabere ta daná lampa, o kterou on měl aktuálně ten největší zájem. Může tam být právě velká pravděpodobnost, že právě tady tu lampu si zakoupí. Tady je další ukázka, jak by to šlo využít. Pokud my zase zjistíme, že nějaký vlastně ten návštěvník často navštěvuje jeden a ten stejný produkt, můžeme ho v rámci vlastně toho výpisu těch produktů zvýraznit, zvětšit, aby ho více trknul k tomu, zase aby ho nakoupil. Velice pěkně se takhle dá pracovat s opakovanými nákupy, tak jak je tady přímo na tom žrádle. Že žrádlo většinou kupujete opakovaně, máte vlastně nějakou spotřebu, je tam nějaká navaznost na čas, takže velice dobře dokážeme vyhodnotit, kdy ten čas má být, kdy se vám to má zobrazit. A tady toto je třeba jeden ze způsobů, jak by to mohlo vypadat. Ideálně, kdyby tam byl třeba ještě štítek, již jste si zakoupili, nebo něco v tomto smyslu, co si ukážeme dál, aby to toho návštěvníka více trklo. Tak, doporučujeme přikoupit, může se vám líbit. Jedna z nejčastějších vlastně možností, jak se personalizaci celkově využívá. To, že jste na nějakém detailu produktu, ano, vám to zobrazuje, jaké produkty se k tomu hodí, co k tomu může přikoupit, nebo kategorie, na které by neměl zapomenout, ze které může dokoupit to další příslušenství. Tady je ukázka z mallu. Další prostor je mezikrok nákupu. Zase můžete tomu návštěvníkovi v tom mezikroku nákupu zobrazovat relevantní produkty, které on si může nakoupit, což je super. Tady už ale trošičku pokročilejší verze. Pokud pracujeme s dopravou zdarma a ten návštěvník si zakoupil nějakou velikost toho balení a my si dokážeme reálně dopočítat, že pokud si zakoupí větší balení, tak získá dopravu zdarma, tak mu to můžu zobrazit. Tady je pěkná informace o tom, že mu chybí pouze nějaký 180 korun k tomu, aby nakoupil a získal tu dopravu zdarma, tak mu zobrazím to větší balení, aby si mohl vyměnit ty sáčky do těch vysavačů, které stejně většinou ty lidi kupují po těch větších baleních. Takže toto třeba tomu návštěvníkovi bude dávat smysl a je zde velká pravděpodobnost, že v rámci té personalizace tady tu nabídku využije. Podle čeho se dá celkově párovat? Těch možností je opravdu hodně. Každý e-shop to bude mít nějakým způsobem individuální. Proto tady nebudu chtít zacházet do různých technikálí a do toho, jak to vypočítávat nebo jak funguje ten algoritmus, ale zde aspoň vidíte, podle čeho potom to párování výsledné funguje. Tak, další vhodné umístění, kde je zobrazovat tady ten výpis produktů, které už jsme tady měli. Na co se často zapomíná, tak je prázdný košík. I když jsem v Alze prolízal už několikrát všechny produkty, tak mi stále nedokáže relevantně napovědět v tom prázdném košíku. Proč by mi to vůbec měla napovídat?
Protože když já tady smažu nějaký produkt, tak je velice pravděpodobné, že potom odejdu pryč. A ten e-shop, jako vy, byste se měli snažit vrátit toho návštěvníka zpátky do celého toho procesu té objednávky. Takže kdyby to vypadalo třeba takhle, že tam je nějaká práce s emocemi, kontakt, na který se můžete ozvat, pokud jste s čímkoliv nebyli spokojeni, a bude tam nějaká personalizovaná nabídka kategorií a produktů, tak je velice pravděpodobné, že, nebo je více pravděpodobné, že se do toho objednávkového procesu a do toho procesu nákupu vrátíte, než když tam nebude vůbec nic. To stejné platí pro chybovou stránku. Jo, tady je třeba zase klasicky Alza, nějaká chybová stránka s tím, že pracuju s emocemi, což je super, ale nepracuju vůbec vlastně s tou další nabídkou těch produktů. Mohl by zde být zase výpis, kategorii nebo vlastně nějaký rozcesník s tím, že tady třeba vaše čočky používají výpis nejprodávanějších produktů, které se můžou generovat právě v rámci tady této personalizace, která vám k tomu zákazníkovi bude sedět. Tady on by zde opět mohl vidět třeba ty produkty, které si nakupoval naposled. Že se může stát, že si do košíku přidal ten, se kterým nemá dobrou zkušenost nebo se třeba spletl. Automaticky ho i hned uvidí. Vlastnosti produktů. Jedna vlastně z nejčastějších chyb u personalizace celkově je, že ty lidi to překombinují. Takže třeba už jsem slyšel názory typu, tak pojďme personalizovat podle značky. Když on přijde do těch pánských bot, tak mu zobrazíme tady jenom tu značku, co si nakoupil posledně. Třeba ten Adidas. Tady vidíte, že prvních produktů vlastně v pánské obuvi budou všechny jako značky Adidas. Jenže tím, že ten člověk nakoupil pouze jednou tu značku, ještě nám neříká o tom, že je milovník té značky, ale mohli se mu třeba líbit zrovna ten tvar nebo barva, nebo se mu to zrovna k něčemu hodilo, k nějakému jinému oblečení a nemusel vůbec jít po té značce. Proto pozor, jakým způsobem se potom ta personalizace vyhodnocuje. To, že je někdo milovník značky Adidas, bude znamenat, že těch produktů nakoupil víc, ne pouze jeden. To stejně se často děje s velikostma. Pokud já si jednou nakoupím velikost bod 41 nebo třeba, já nevím, M-ko v obchodě, tak to ještě neznamená, že podle toho byste mu měli personalizovat ten výpis podle toho, co je skladem. Ano, můžete to vyzkoušet, je velice důležité tady v tom případě testovat, ale to je jedna z těch myšlenek, které právě potom tu personalizaci kazí a potom často přijde ten klient s tím, že ano, my jsme personalizaci zkoušeli, ale ono to nefunguje. Podle počtu přístupu na web, poměrně častý ty personalizace, nevím vlastně, kdo si to třeba jako uvědomuje, protože můžeme mít škálování. Podle první návštěvy se mu ten web může nějakým způsobem přizpůsobit. Druhá až pátá, šestá až desátá a tak dál, přihlášený automatický uživatel, třeba se může vidět jiné části. Můžeme si to ukázat tady na tom příkladu. Pokud máte produkty, které jsou poměrně složité na vybrání, jako třeba když si někdo vybírá novou koupelnu, tak tam má hromadu na výběr z těch produktů, které jsou fakt jako pěkné a může se mu to líbit a chodí na ten e-shop opakovaně, tak vy mu můžete třeba při té několikáté návštěvě zobrazit takové pop-up okno, že mu s tím výběrem pomůžete. Pokud tam toho člověka máte, je to nějaký specialista a dokáže ho celým tím výběrem provést, tak tady toto je něco, co zase toho návštěvníka může zaujmout a pomůže mu. Nebude ho to vlastně jako vyrušovat celkově. Opět je ale zase důležité měřit a testovat. Další příklad. Pokud ten návštěvník třeba přijde 10krát a více a stále nenakoupil, tak co s tím můžete dělat? Pokud zjistíte, že to je třeba cenově senzitivní návštěvník a chodí třeba k vám často z heuréky a pořád nenakoupil, tak vy mu můžete zobrazit banner se slevou, pokud teda jste e-shop, který pracuje se slevama. Může to být zrovna tady toto, co ho naláká k té koupi a zase důležité měřit, vyhodnocovat, jestli vůbec něco takového funguje. V tomto případě se poměrně často kombinují právě zobrazování mezi výpisem produktů nebo pop-up okna. Doporučuji vyzkoušet oboje, pop-up okna jsou více agresivní, záleží zase, jakým způsobem vy přistupujete ke svým zákazníkům a jak vám oni na to reagují. Představte si, že máte e-shop na zážitky. A ten člověk vám přišel 10krát a ještě si nevybral zážitek. Tak mu můžete zobrazit live chat, kde bude specialista na zážitky, v tomto případě Davídek, který mu může napovědět v tom, jaký zážitek by si měl vybrat. I takhle to může fungovat. Můžete do té personalizace nebo do té časové návaznosti vlastně dávat i ty ostatní nástroje, které používáte. V tomto případě live chat je třeba perfektní možnost. Podle obsahu košíku. Poměrně časté párování, které se vyplatí. Pokud já budu mít e-shop a kde budu mít nízkou možnost do dopravy zdarma. Například tady je pilulka a mohlo by to vypadat. Takže oni tady mají, podívejte se na naše cenové trháky. A když vlastně člověk se tady z toho hover efektu košíku proklikne, tak tam má výpis jenom pár produktů, které se hodí vlastně k tomu stávajícímu, který už tam je. Nebo vlastně takhle by to mělo v tom ideálním případě fungovat. A díky koupi jakéhokoliv z těch produktů on získá tu dopravu zdarma. Takže vlastně splní ten svůj cíl, po kterém on si jde.
I takhle vlastně vy si můžete kombinovat jednotlivé ty prvky na tom shopu a lákat si ty zákazníky k té dopravě zdarma, pokud víte, že vám třeba na ní reagují a je to pro ně důležitý prvek. Mezi krok nákupů už jsme si říkali, že vlastně i takhle to může fungovat. Tady je pouze ukázka. Tady jsem si vybral jeden z příkladů, jak by to nemělo vypadat. Pokud vy se snažíte něco návštěvníkovi nabídnout, nabízíte opravdu to, co je skladem. Tady vlastně vidíte příklady, kde je objednávka do 7 dnů nebo dostupné na dotaz. Často se to děje, že ty mezikroky nákupu tady toto obsahují. Snažte se zde dávat pouze ty produkty, které jsou skladem, aby ten návštěvník si mohl teďkom reálně vybrat to, co je skladem a vlastně plynule pokračovat v té objednávce. Nikoli, aby třeba musel začít najednou uvažovat nad tím, proč tady ten produkt se má vybrat, jestli na něho má čekat nebo ne, a vlastně mu to rozbít celý ten proces toho, jak on plynule postupuje v tom nákupu. Takže pozor na to. Opuštěný košík. Někteří můžou namítat, že třeba toto není vůbec žádná personalizace, že je to návaznost na nějaké vlastně akce, s tím souhlasím, ale já to třeba pod tu personalizaci beru a dává mi to smysl, protože je to vlastně úprava toho shopu na základě toho, jak ten návštěvník, co už tam udělal. Tady je jeden příklad tomu, jak se ten hover efekt košíku třeba může zobrazit a říct tomu návštěvníkovi, něco jsi u nás zapomněl, co s tím chceš udělat. Chceš pokračovat nákupu, vysypat košík, často se může zkoušet, že třeba může si nechat odeslat obsah košíku na e-mail, co se poměrně taky často může stát, ale je potřeba zase měřit, vyhodnocovat, protože nehodí se to pro každý e-shop. Tady je ukázka z e-shopu omlazení, kde vlastně zase, hle, od mýho vám něco košíku zůstalo, zase vyskočí pop-up okno, které to návštěvníka upozorňuje na to, že se tam posledně něco nechal. Alza to dotáhla ještě dál a vlastně pracuje v návaznosti s e-mail marketingem. Pokud už na vás má kontakt, vy po nějakou dobu nedokončíte ten nákup toho zboží, co máte v košíku, tak je velice pravděpodobné, že vám dojde tady ten e-mail. Pokud tam máte produkty, na které oni nejspíš nemají tu marži a nemůžou si dovolit vám tu slevu dát, tak vám nepřijde. Podle mě to budou si mít velice pěkně jako optimalizované i v návaznosti na tu marži a na tu cenu. Takže i takhle vlastně jde použít vůbec celkově opuštěný košík. Geolokace. Jeden vlastně ze základních aspektů personalizace, kterou vy můžete využít. Vaše čočky, jeden z nejjednodušších příkladů. Máte výdenní místa, chcete návštěvníkovi říct, kde ty výdenní místa jsou, jak daleko jsou od daného návštěvníka. Je důležité vědět, jestli vůbec u vás lidi mají rádi nákupní nebo výdenní místa nebo ne, jestli na ně reagují. Pokud u vás nenakupují podle výdenních míst, tak jim netlačte. Tlačte jim je v tom případě, kdy je opravdu využijí a když se jim jako lépe tady toto nakupuje. Stejný příklad, nahoře nejbližší výdenní místo Praha Želivského, pouze tolik a tolik u vás. Můžete to využít i takhle. Jak to jde ale dál tu geolokaci vlastně rozvést? Třeba příklad, máte prodejnu v Praze, tak uživatelům, kteří mi přijdou z Prahy, můžu zobrazovat vlastně úplně jiný obsah toho webu, než těm, kteří přijdou mimo Prahu. Takže toto je třeba příklad mimo Prahu, kdy tam bude slider a budou tam základní informace, tak jak s nimi jste zvyklí pracovat. Pokud ten návštěvník přijde z Prahy, tak můžete říct, že ta prodejna je pouze pár metrů od tebe a přijď se poradit s naším specialistou. Může to být velice užitečné, pokud víte, že ti lidi se u vás na webu poměrně dlouho rozhodují, je tam dlouhý rozhodovací proces, díky tomu, že oni by si mohli s někým pokecat nebo vlastně vědět, jak to funguje, tak je to potom daleko lépe vlastně navnadí pro ten nákup. Typicky jsou to třeba boty na běhání, které si nevyberete jako jen tak, ale potřebujete si o tom něco načíst nebo nějakým způsobem už vědět, co to obnáší. Další příklad. Představte si, že máte koupelnové studio, a už pracujete i s tím, že máte nějaké řemeslníky, kteří s váma spolupracují a vy chcete na ně vlastně odkázat. V tom výpisu produktu můžete vlastně říct, že ten řemeslník je pouze kousek od toho daného návštěvníka a že on se tam klidně může zajít a tu koupelnu si od něho nechat udělat. Tady máme pěkný příklad od koupelnového pomocníka Míry, takže můžete klidně využívat. Jinak Míra je tam, určitě se bude potom o přestávce ukazovat, už jsme domluveni. U geolokace je velice důležité vědět, jakou vlastně tu technickou stránku využíváte. Může to být buď okno, které vyskočí přímo vlastně nahoře v prohlížeči, kdy se to zeptá, chce sdílet svou polohu s tímto serverem, což je poměrně otravné pro toho návštěvníka. Daleko je lepší úplně ta vlastně část dole, kdy se ta geolokace měří mimo to zobrazování, takže to nechce potom návštěvníkovi žádnou akci. Je to vlastně aplikace MaxMind a my například využíváme právě u těch dvou příkladů, které tam byly, vaše čočky a pro vysavače. Vyhledávání. Pěkný příklad tady MOL. Jednou vyhledávám iPhone 6, najde mi to jeden iPhone 6, iPhone 4 a iPhone 5 a nějaký vlastně obal. A druhý příklad vyhledávání, úplně stejné vyhledávání, vlastně stejná fráze, je tam úplně jiný výpis produktů.
Vy můžete v rámci personalizace právě takhle zobrazovat i jiné možnosti toho vyhledávání podle toho, co o tom návštěvníkovi už víte. Takže i tady to můžete využít. Další možnost je našeptávač vyhledávání, kdy vy můžete tady zobrazovat na danou frázi jako první ty produkty, které jsou třeba skladem, nebo ty, které se třeba tomu návštěvníku hodí, nebo se kterýma už má zkušenost. Zase záleží, jaký e-shop máte. Takže vlastně i tady ta personalizace toho výpisu těch prvních produktů vám dokáže ovlivnit potom celkovou konverzi. Jo, super. Tady je ukázka ze Skrzu. Skrz si pamatuje vaše poslední vyhledávání. Pokud máte e-shop, kde právě poměrně dlouhý rozhodovací proces, tak je pravděpodobné, že když ten člověk vyhledával, takže třeba bude při příští návštěvě chtít vyhledávat znovu, protože si nebude přesně pamatovat, ve které kategorii to zboží bylo. Tak vy mu můžete nabídnout, když tam klikne a ještě nic nezačne psát, tak mu zobrazí tu nábídku vlastně naposledy použitých vyhledávání, co on tam měl. Tak, návštěvník se zajímá o obsah. Představte si, že máte kadeřnictví. A pracujete velice dobře s obsahem, takže máte vlastní kadeřníky, ti kadeřníci píšou recenze, hodnocení a vlastně říkají těm vašim návštěvníkům, které produkty jsou dobré a které ne. Když vy zjistíte, že ten návštěvník třeba 4x četl článek právě od tady kadeřníka Petra a o žádných lidí jiných vlastně ty články nečetl, takže může tam být nějaký už vztah vlastně k tomu celkovému kadeřníkovi. A když mu právě tady ten kadeřník potom něco doporučí na výpise produktu, tak třeba může být ta vyšší pravděpodobnost, že právě tady ten produkt si potom zakoupí. Když vlastně se budeme dívat na vůbec celý ten segment těch šamponů, jak to tam potom funguje, tak když máte vyšší řadu šamponů a jsou dražší, tak je poměrně složité si vybrat a vlastně podle čeho si vůbec vybírat, který je kvalitní a který ne. Takže tady toto potom může napovědět. Dobrý. To stejné potom vlastně, když si vytváříte vztah s nějakým blogerem. Zase to může být e-shop, který velice dobře bude pracovat s blogery, s magazíny, lidi budou mít rádi návrhy vlastně těch blogerů, nebo to, že když ten bloger poskládá vlastně nějakou celou místnost, pak se to vyfodí, udělá se z toho celková inspirace a když ten člověk bude navštěvovat tady ty inspirace, tak vlastně může potom vidět, jak to může vypadat v reálu, nebo názor znát toho pravdě toho blogera, který už ho jako pravděpodobně zaujal. Tak. Tady máme třeba blogera Jendu, který říká, že jako tato lampa bude super, zkuste si ji postavit na zem. Další příklad je právě ty inspirace. Pokud na e-shopu už pracujete s nějakým způsobem s inspiracemi a snažíte se tomu návštěvníkovi ukázat, jak ten produkt může vypadat v reálu a vidíte, že třeba ten jeden produkt ho zaujal natolik, že už na něho několikrát ho navštívil, ale stále ho nenakoupil, tak mu potom na výpise produktu můžete ukázat právě, jak to reálně vypadá na tom, když ten produkt se potom zapracuje do té koupelny. Třeba tady ten příklad. Tak, nevíš si rady s výběrem. Opět, zase nehodí se to pro každý e-shop, ale poměrně hodně e-shopů bude trápit to, že ten návštěvník má dlouhý rozhodovací proces. Pokud umíte velice dobře psát obsah a dokážete toho návštěvníka zpracovat přes nějakého průvodce, dejte mu to třeba vidět. Tady ta hláška by třeba mohla být na 3., 4., 5. stránce, pokud máte stránkování a máte opravdu hodně bruslí, tak kdyby se tam zobrazilo třeba na 4. stránce mezi produkty tady toto, že si nevíte si rady stále jako s tím výběrem, my vám poradíme. Tak nejspíš to pro toho návštěvníka bude relevantní informace, protože třeba fakt bude tápat s tím výběrem a protože na té 4. stránce tak už prošel hodně produktů a pořád neví, který by si teda měl vybrat. Tak stejně vlastně tady je příklad toho, že nevíte, jak vybrat dárek, protože třeba Bonami hodně pracuje s tím, že vybíráte dárky, pracujete s nimi, tak vlastně oni lákají k tomu, že když si projdete hodně těch produktů a stále nevíte, tak jako kup dárkový poukaz a někomu dej ten poukaz a nepřemýšlej nad tím vlastně, jaký dárek teď mu chceš dát, ušetři si čas. Tak stejně, když pracujete vlastně v kosmetickém odvětví, často ty ženy se potom ptají, na jakou pleť to je, jak rychle to pomůže a tak dále, mají hromadu dotazů. Můžete právě pracovat zase takhle s tím, že v tom výpise budete prezentovat poradnu. Tak, opakované nákupy. To je asi jeden z nejčastějších způsobů personalizace, který už určitě znáte. Byl tady příklad s těma vašíma čočkama, když přijdete na ten shop a víte, že už tam provedli nějakou objednávku a nahoře se zobrazí, již jste zakoupili, tak budete vědět, že to je ten produkt, se kterým máte tu zkušenost a je velice pravděpodobné, že si ho zakoupíte znovu. Protože čočky neměníte, většinou si je vyzkoušíte jednou a pak je použijete i 10 let, co jsem měl třeba taky já. Potom taková klasika, když už ten člověk vlastně provedl v minulosti nějakou objednávku, víme o tom, jaké platební metody využil, jaký způsob dodání využil, můžeme tomu to vlastně v tom objednávkovém procesu předgenerovat i s ostatníma informacemi a pro něho bude celý objednávkový proces potom mnohem rychlejší.
Doprava zdarma. Jak už jsme se bavili, pro některé vlastně shopy je velice důležité, aby měli a vlastně hlásali o tom, jaká ta doprava zdarma je a kde vůbec tady ta informace může být umístěna. Tady máme příklad přímo na detailu produktu tady v dole ve spodní části, že za kolik máte náš ještě nakoupit, aby tu dopravu zdarma získal. Tam, kde jsou opravdu ty zákazníci citliví právě na ty finance, jsou senzitivní, tak můžete využít právě i to lákání dopravy zdarma ve větším měřítku, ale opět je důležité právě měřit a testovat. Aha. Tak já se zkusím vrátit zpátky, koukám, že ten klikr je kvalitní. Tak, když máte nějaký článek a vlastně zjistíte, že ten, třeba ten článek toho návštěvníka zaujal, provedl tam nějaké interakce, dokážete si to velice dobře změřit, tak můžete potom v tom výpisu produktu ho lákat na to, že ano, to je tady ta nezamětelná vůně, o které už si četl v tom daném článku. Daleko pěknější příklady, ale tady. Pokud víte, že máte návštěvníka, který nakupuje poměrně rychle bez přemýšlení, většinou jsou to ženy, a můžete jim právě říct, jako tady je láska na první pohled. A když už dáte ženě tady tu, jako vnutknete jim tu myšlenku, tak kolikrát můžou nakoupit daleko rychleji, než kdyby nad tím jako uvažovali. Takže zase velice důležité, jak vůbec pracovat s emocemi, s kopy a co vůbec tomu návštěvníkovi chcete říct. Hoover efekt menu. Další místo, se kterým můžete pracovat v rámci personalizace, můžete tam zobrazovat, jak je tady ukázka ze Zootu, nějaký úlovek dne, nebo vlastně nějaký produkt, se kterým už ten návštěvník má nějaký vztah, nebo třeba ho navštívil nejvíckrát, nebo můžete zobrazovat specializovaný banner, nebo vlastně ho lákat k nákupu nějaké značky, nebo to, že máte nějakou akci právě u dané značky, se kterou třeba on už má pozitivní zkušenost. No. Teda ten klikr tady je celkem zábava. Tak, návštěvník, když provedl událost. Pokud už se u vás návštěvník přihlásí k odběru novinek, tak mu to prosím nezobrazujte znovu. Je to zbytečná informace, kterou on tam teďkom na tom webu má. Když tady provedete návštěvník událost, tak mu vlastně zmizí. A je to něco, čím mu vlastně jako vyrušíte jednu část na tom shopu a on už nad tím vůbec nebude muset uvažovat, už se tím nebude zabývat, nebude číst další řádek navíc. Takže mu vlastně minimalizujte ten obsah v rámci toho, co mu chcete vůbec dělit. Speciální banery. Často vidím, že na těch shopech se snažíte nalákat z jedné kategorie úplně na něco jiného. Když je vstupní stránka toho člověka výpis produktů vlastně telefonu Sony, tak já nevím, jestli dává smysl ho lákat na produkty Samsung. Když on už nejspíš jako hledal Sony a už to Sony hledá z nějakého důvodu. Naopak, když vlastně použiju Bonami, kteří lákají těma banerama velice pěkně, protože to využívají v rámci těch daných kategorií, ke které to souvisí. Že tady máme nějaké vůně a je to přímo výpis těch vůní, který tam potom následuje. Odkud návštěvník přišel? My můžeme velice jednoduše trackovat, odkud ten návštěvník přišel. Pokud přijde z Heuréky, můžeme vědět, že je cenově senzitivní, můžeme mu to podle toho generovat produkty. Nebo můžeme mu vlastně zobrazit nějakou speciální akci nebo slevový kód na základě toho, odkud on přišel. Pokud se snažíme s lidmi pracovat více v rámci nějaké jedné sociální sítě a třeba mu to tam rozvést a vlastně rozvést si vůbec celkovou tu komunitu, tak můžeme právě využívat i podobné akce, jako jsou tady na Pinterest. Tak, závěrem. Počkej, já to zkusím. Jo, dobrý, to už můžeme nechat. Chtěl bych poděkovat Vojtovi za to, že mi pomohl vlastně se všima těma nákresama. A to je ten asi nejvymakanější grafik, co jsem viděl. A... jo, dobrý. Co je potřeba mít na mysli? Nějaké zhrnutí. A teda ten klikr je fakt boží. Personalizace je opravdu hodně složitá. Takže začínat pomalu, pozvolně. Používejte ty nástroje, které jsou k dispozici a snažte se s nimi aspoň seznámit. Do tohoto kombinujte s tou personalizací třeba tady z těch příkladů, co vám dávalo smysl, nebo vlastně co můžete využít. Typicky tu geolokaci, první návštěva a tak dál, vlastně to, co je poměrně jednoduché třeba na zapracování. Na co je nutné myslet, tak je vlastně vůbec stále vyhodnocování, stále měření, mít nějaký celkový plán k tomu, jak k ní přistupovat a vlastně co se v jednotlivých částech děje. Personalizaci můžete využívat i v rámci plnění marketingových kampaní, takže když máte teď nějakou speciální kampaň, tak to můžete využívat právě napříč jednotlivými těma místama, kde to zobrazujete, ty informace. Tak. A já moc děkuju. Pokud máte jakékoliv dotazy, klidně se ptejte. Taky děkujeme a že dotazů je celá řada, my jsme vybrali 3. Aktuálně řeší personalizaci jen větší shopy. Napadá tě připravené řešení, plugin pro menší open source shopy?
Vůbec, ani jeden mě nenapadá. Většinou je to fakt opravdu pro ty větší shopy s tím, že pokud máte menší shop, můžete využít jednu z těch dílčích personalizací, typicky tu geolokaci, nebo s tím, že víte, že ten návštěvník je třeba opakovaně nakupuje nějaký jeden produkt, tak mu tam dávat ty štítky nebo to upozornění na to, co by měl nakoupit znovu. Ale nějaké jako sofistikované řešení pro menší shopy si myslím, že vůbec neexistuje. Přes co se dá tohle všechno, co jsi řekl, nastavit? Je to na nějaký nástroj, plugin? Tohle všechno nenastaví žádný nástroj. U nás nejrozšířenější jsou Sojka od Ednetery a Perzu, které umí některé z tady z těch částí, ale většinou, když já to mám u svých klientů, tak to nastavujeme napřímo s jejich programátory a s jejich developerským týmem. Takže pro mě je složité vůbec tady toto všechno zapojit a bohužel na to vůbec ještě není žádný nástroj, který by uměl celou tady tu škálu možností. Vidíš smysl personalizace i jinde než na e-shopech? Řešil jsi někdy něco jiného? Některé ty dílčí části jdou použít i na vlastně klasické weby. Jakože když vidím, že když ten návštěvník přišel od někud, tak já si můžu trackovat podle toho mu zobrazovat informace. Tak stejně vlastně s tou geolokací. Nebo když jsme měli vlastně, že na hlavní stránce jednoho magazínu o silničních motorkách se zobrazují vlastně nějakým dynamickým algoritmem jednotlivé prvky. A když ten člověk přišel z jiného specializovaného magazínu, který byl třeba jenom pouze na značku Honda, tak tam byly v nějaké míře větší zastoupení právě té značky Honda než všech ostatních, protože to nejspíš toho návštěvníka zajímalo a právě proto kvůli tomu přišel. A poslední věc, jak efektivitu personalizace podle tebe ovlivní nutný souhlas s využíváním cookies? No, to bude hodně zajímavé. Pro ty, co do toho jdou natvrdo, tak si myslím, že nějak. A což je většina, že? Co si budeme nalhávat? Jako většina to obchází a to, že se tam zobrazí jenom nějaký pruh, tak je to jenom, aby jako se něco tam vidělo. Takže myslím si, že to moc neovlivní. A ti, co jako s tím budou chtít pracovat dále, tak s tím určitě budou pracovat dál. Tak ještě jenom moc děkujeme za prezentaci. Taky děkuju.